Takže zdravím vás u nového videa. Dneska hrajeme random oběť, který jsme našli. Jdem prostě hrát. Můj cíl je stage 50 v tomto videu. Když se nedáme stage 50, tak musíme splnit test. Jo, a to, že natočíme Adopt Me. Ne, trest bude to, že natočíme minihru, která bude Natočíme minihru, kterou budete chtít vy. Dobré. Ne, všechno jsem dobré. Dobře, takže stage 14, zatím jednoduché. Já nemůžu sebrat checkpoint, protože jsem tam nesebral, wow. Mega easy. Kdo umře, tak je to. Ale koberec. Radši nic nebudu říkat. Mám koberec. Kámo, co zase? Jo, já jsem šel zpátky. A prostě nějaký, my jsme teďka asi na F, já to nepřečtu, to nějaký prostě je F. No tak jdeme na easy. No prostě tak. Takže něco bude, aby se to ne... Já ne vlastně na easy. Jo, aby tady nebylo ticho. Ano, přesně tak. Doufám, že budeme slyšet. Jo. Doufám, že budeme slyšet. Jestli ne, tak je to vaše chyba. Yeah. Ne! Koliká ta smrtoprozitě byla? Asi 25. Obtížný. Aha, já už chápu, proč ti dostanu. Já to dám bez shiftu. Já nevím, tak hraju se shiftlogem, ale jdeme. To Jak můžu. Jeden like rovná se jedno kafe pro Weberho. Jo, a jinak jak jsi říkal v tom prvním videu, jak jsi tam dal jenom ta jumpy. To jsem neřekl. Jo, ty jsi to tam řekl v tom prvním videu. Jako v minulém videu, jeden like, jedno kafe pro Weberho. Jo, vlastně tak, jeden like, jedno kafe pro Weberho. Jestli nedal ty like, tak chudák Weber. Jestli dáte like, tak jsem tady kámoši. Jestli dáte like, tak to... Filipe? Ano. Ty jsi to snažil obskakovat? No. Ale ne, já jsem to tak. Jdeme na medium. Hele, ještě 10 stage a ukončím to. No jo, no. No to by bylo rychlý, ne? Aspoň si to dám. Tak takhle to nedělá. Jak to přeskočil? To je normálně. Jo. To je normálně. Jak to přeskočil? Kámo. A nebo vám budeme dělat tutoriály, když to nedokončí. Jo, jak nehrát muziku 4-2, přesně tak. Jo, přesně tak. Hej, co? Kámo. Filip ho nebude hrát, jako to slovo. Jopič. No dobrý. No dobrý, no. Family friendly. No, minule jsme ještě říkali, Teda, ne! Jeden like rovná se like. Provedli. Teda kafe provedli. No, to kafe provedli. No, 47. ty jsi 8. Já už jsem na 50. 48. 49.
Jestli umřeš na tomhle, tak jsi pak... Jako možná umřeš, protože... Umřeš na tabletě a to je samozřejmě horší než umřít. 50. Jo, když tady bude aspoň 5 lajků, tak budu natáčet já na počítači. Já nevím, no. A když tady bude 10 lajků, tak si založíme společně. Jo, přesně. A když 5, tak taky asi. Ale to je jedno. Ty vole. Já myslím, že to ani nezajímá. A ty si myslíš, že to mě zajímá? No dobrý. Já vím, že to máš. Tak. Jo. Bez shift bloku jsem chtěl říct. Ne, bez shift bloku. Jo. Hlavně jenom stres. Takže 60. Příště začneme tady. V příštím videu začneme na medium. Tak se mějte krásně a můj kamarád umírá. Čau, čau.